19.30. Hezký dobrý večer, přátelé moji milí. 19.30. Tak do práce. Tak vítejte, kamarádi. Ahoj. Krásný, mojí, nádherný večer. To jsem ráz po zádech. Já vím, že když stojíte v té frontě, že máte pocit, že se sem nemůžete vejít. A pak tady tak krásně sedíte pohromadě. Tak vítejte, krásný večer to bude. Tak jsme tam řešili, pokolikátý jsou ty nezmaři v Telči. To neuhodnete nikdo, protože si řeknete, že to není možný. Po 62. Protože jezdí i na Vánoce, který už jsou taky skoro 30 let. Tohle 40 let, že jo, no tak peklo, to nejsou mladí kluci. Ale mladí kluci jsou ti Marien. Takže bude to krásný večer, vítejte. Marien, Vítě Troníček, jeho nádherná kapela. Moc se na ně těšíme. Vítejte. Ahoj a dobrý večer. Thank you.
větru a trošku do slunce, jak střepy v sametu, jak hrášek v peřince a tvé vlasy tančí, valčík štětců v paletách. Věčný otazník a zcela beznadějný případ romantik, druh téměř výmřený a mývá žlavu v mracích, za kopcem smůly na patách. Jsi radost vtělená a v očích tisíc čertů máš schovaný. Jak rychle všechno dobré ve zlém odletí, jak ztrácím dech, když přicházíš a tiše ptáš se, co je ti. Čas není náš, rozklízí vítr, ten si může blahopřát. Nikdo se umí celý život strachovat, že se už víckrát nenarodí. Vždyť ze všech úspěchů mě šmahem vyléčíš, děláš to schválně pokaždé, když zývám ďábla, tak ty se objevíš, ženo! Jak se dusíš v brnění, mám do těch proutků výdych nádech promění a živou vodou všechny tvé nádoby stínu už brzy naplní. Mám náruč do kořán, marně se snažím oblétnout svůj celý svět. Až se vace nám spouštám, pouřky pak přijdou, vidíš, co nevidět. Dá se touhle cestou jít, jsme jen dva kůly, co se snaží pochopit. Světlo a tmu, že bez bílé, černá černou nemůže být. Čas není náš, rozklízí vítr, ten si může blahopřát. Někdo se umí celý život strachovat, že se už víckrát nenarodí. Ráno odzýváš, ještě se zvládnem do zrcadel podívat a v každé dlani můžeš snadno rozeznat písmeno en memento mori. Děkujeme zhluboka, pěkné pozdravení od Marien, ahoj. Ahoj ještě. Musíme na úvod opět vyjádřit velký vděk především Medvědovi a jeho rodině za to, že stále drží se svěží myslí a v pořadatelské činnosti a že prázdniny v Telči žijí, ačkoliv mnoho festivalů a mnoho pořadatelů to schytalo tak, že to zabalilo, nebo už se s tím nechtějí trápit, nebo starat se o všechna ta povinná hygienická opatření, která, jak vidím, všichni pevně dodržujete, protože nejsem si teda vědom, že by někdo dovolil respirátory dolů. Ale stejně jako jsme tady loni říkali, když už ten sajrajt čínský od někoho chytit, tak aspoň od někoho, kdo poslouchá, ne z Mary nebo Marien. Ano, tak děkujeme mockrát za pozvání. Vážíme si toho notabene s nezmarskýma, se kterýma jsme toho za náš už poměrně rozsáhlý folkový život zažili hodně. Ne všechno můžeme vyprávět. A to také z toho důvodu, že ne všechno si úplně přesně pamatujeme. Každopádně je nám ctí tady zahřívat mikrofony kapele, která pamatuje tento zámek jako novostavbu. A za...
Nás fascinuje na Nezmarek hlavně ta výdrž. V duchu... Já se ještě budu krotit, protože oni hrajou po nás a můžou nám to všechno vrátit. Tak, okay. Ale za takový ten folkovej bacil a za to, to samozřejmě vděčíme. Vždycky Zajda přijde, tak se nás oni jsou takový soutěživý, tak furt říkají, no to jsme neviděli, kolik na Marien může přijít lidí, když vás viděli ten kotel. Jo. Pak do nás štěchali. A jednou takhle, minulý rok, no, a budete hrát takovou tu s tou vošklivostí sov? No, jak je tam, jsou tam ty krásný labuti a ty vošklivý sovy. Tam jo, jestli zahrajete, já mám křečka v boudě včas, tak klidně. Prostě neustále se pošťuchujeme, ale vždycky, když říká, a jak to, že vám to takhle mladým jako takhle hraje, tak my říkáme, máme dobrý vzory. V dnešní večeru se to tak jako sešlo. Děkuji. Od zrození až po věčnost odvíjí se skutečnost, že nikdo nezná směr, který má jít. Jak nezvaný a vlezlý host pak navštíví tě minulost a zjistíš, že ti nemá už co říct. V tomhle koucím se procesí je hádankou čas budoucí, však cestu aspoň prošlapalý. Samotářskou pěšinou se postrácejí většinou ti odvážní, co slova mění v činy. Kdo tuší, s čím se potýká ta vilná duše básníka, co s kytarou se vydal kořenů, jak vytržen, vždyť miloval už tolik žen a žádné z nich to nedokázal říct. A probíjel se k půlnoci přes labidla své bezmoci, že láska se od smrti neliší. Jak do obálky dopisní své smutky vplétá a doufal, že ji někdo uslyší. A dlouze nad ním čekal odpověď. Procházel se po strunách, v oblacích i ve vlnách a nacházel jen barev prostou šeď. Pak letný pohled nahoru skrz zlaté listy javorů, jako by s modrou klembou náhle zpřízděl. Že od měsíti k oběti jde ten, kdo ztrácí čas pro hloupé písně. Od zrození až po věčnost odvíjí se skutečnost, že nikdo nezná směr, který má jít. Rázovací a...
vyprávěl. Světlo se pralo mezi listí, ptáci tomu tleskali a on políbit jich chtěl. V trávě leží pozůstalost noci, kdy on se odvážil a zašetal. A bylo léto a bylo dobře, slunce vyšlo do strání, kde chlapec dívku miloval. Dobře štěstí přálo do karet, dávno sami nebyli. Stejné místo v jiné době, malý dětský kabaret a všichni létem opilí. Právě se honí jako pominutí blázni a sůlů barevných voníme. A bylo léto, bylo dobře, vítr tančil na polích, on za ruku je. Šálil je zrak, když obloha si pozdě kránu svlékla noční prak, tak chvíle voní po šafránu. Jako příslib nových lepších časů lásku věštili miliony tichých hlasů v nás. A bylo léto a bylo dobře, lípy své už věděli, vryté srdce zakryly. Vítr se možná trochu stišil, když tam znovu seděli, on ji hladil po vlasech. Jejich voda už brzy pozná moře, ale něco po nich bude svítit dál. A bylo léto a bylo dobře, šla dvě slunce stříbrná, chlapec dívku podpíral. Děkujeme moc krát. Já jsem trochu přemýšlel, jak vlastně vůbec jako moderovat, jestli mám jako sondovat třeba, jestli jako někdo zná Marien a přišel, nebo jestli jenom zneužíváme přívětivosti nezmarského publika. Rozhodl jsem se, že v tom nebude šťourat. Aby nám to nebylo líto, nebo jim to nebylo líto. Myslím, že je to... vzájemné pošťuchování a probodávání se s randičkama jako pokračuje neustále, ale jenom přeci jenom pro ty, co třeba Marien ještě neslyšeli, nenechte se prosím vás zmýlit tím, že předstíráním, že jsme hudební skupina, protože to je moje žena, tam to je můj švagr, že ho vždycky říkám, tam to je můj bratr, tohle je třeba zvukař Honza Friedl. A podotýkám vám, že kapela je vždycky velmi vyděšená, když tohoto člověka vyprocházce jinde, než tam za tím pultem. Vzhledem tomu, že už jde druhý okruh, tak i to je důkaz, že na pódiu nestojí kapela, když zvukař může chodit kolem. Prý tam má autopilota, tak to je dobrý. Takže jediný, kdo v téhle kapele je opravdu jakože muzikant, tak je Karča, která je tady s náma vlastně po třetí.
Přičemž když tady sama byla poprvé, tak to byla v podstatě její premiéra na větší akci, že na festivalu vůbec poprvé pochopila atmosféru folkového publika. Poprvé zjistila, jaké to je, proč to vůbec děláme, proč se ve 3 ráno vracíme domů. Na rozdíl od Nezmaru, jakožto profesionálního souboru, jdeme v 7 do práce a podobně. Což říkám hlavně proto, že Nezmarský chtěli, jakože bychom si zaspívali na konci, my bychom rádi, ale polovina kapely jde ráno do práce, takže takový ty blbouny, co se váma budou takhle drát s těma kombama a tím davem nějakou uličkou, která není k nalezení, tak ty jsou od nás, prosím vás, co musí ráno do práce a co nemůžou zůstat do konce, tak se jenom tak za ně omlouvám. Nezmarský chtěli, aby jsme si zaspívali. Pro Karču teda zahrajeme si písničku, kterou se tady v podstatě představila památným výrokem, že neví, jestli to dá. Huby vlastně první rok tady s náma byla, po 14 dnech zkoušení netuše, že že je v radostném očekávání, jak víte, nejrychleji otěhotněla zpěvačka po příchodu do kapely. Prvenství v tomto 14 dní stačilo k tomu. A mateřskou pauzu naštěstí zvládla krásným způsobem a rok na to tady pravila památnou větu, která taky proslula, a to, že řekla, já si to vybavuji přesně, doufám, že dám příboj, že jsem si nevykojila všechny texty. To se ujme. Měl být svatební, v šatech na půl pezi,
květivý může zdát se den přes okraje toho šálku. Hodně věcí neviděl, byl příliš zabrán vlastním životem, vedl s dospělostí válku. Své hlavý věk, tolik bezstarostných vteřin, myslel, že se nikdy nezmění. Vůbec stalo se. Slyšel dívčí vábení, však nebylo jim zjevně z hůry dáno. A teď má každý své hlavý čas. Stále stejnou píseň slyší, když má to výčaj někdo uvaří. A náhle najednou chce se dotknout Prosím vás, toho si nevšímejte. To je přesně, ano, to je ono, přesně ve 20 hodin plánovaná očista rozprašování antibakteriálního antivirového roztoku. Odteď jste všichni očkovaný 7x nejméně. Přesně schozeno. Jak říkají teda někteří i hudebníci, teď jste očipovaný. Bill Gates vám to teďka tady nainstaloval. Zkontrolujte si, jak se vám zesílily Wi-Fi vaše osobní. Moc pěkný. Škoda. Mysleli jsme, že... Škoda, že máte ty pláštěnky. Mysleli jsme, že v druhé půli našeho bloku vyhlásíme Miss Mokré tričko. Ale protože zpěvačky... zpěvačky jsou zakrytý, tak to nebude taková sranda. Tak dobře, no. Tak my budeme dělat jako, že nic, budeme hrát dál. Ale k tomu předchozímu tématu... Možná by se hodila jedna ještě. Jim má dneska takový pěkný tričko. Patřím také k příznivcům triček s obrázkem Václava Havla s nápisem k Vaňkovi čele a k Burešovi zády.
Je zajímavé, jak na tuto píseň reagují různě lidé v různých městech. Třeba v Ostravě skoro nic. V Praze ovace. Teď jsme hráli v Hradci půl na půl. Tak vyzkoušíme Telč. Jo? Tak to je na půl cesty. Vždycky se rozběhnu, když zavoláš stůj. Naděje zlátne jak večerní nebe a cesta ke štěstí je stemnělá sluj. Možná teď nad Prahou vznáší se stíny a ty se obáváš, co bude dál. Jablko svobody má punc prašiviny, když chrání zlo jak atlantský val. Falešné větry z východu vanou, pravdu má ten, který více křičí. Náhle se přidává i kdo chtěl stát stranou, a než se naděješ, tak zbraně řinčí. Jak vlastně hluboko mohl by spadnout národ, co neposlouchá učitele? Že stádu ovcí bývá snadno vládnout, stačí jen vymyslet si nepřítele. Věřím, že zloba vzešla ze zklamání, letí jak hejno divejch rán. Spolehám na slunce, i zrovna není tmání, že prostě jinde svítí, a až ty mraky přejdou, vrátí se k nám. Hledači pravdy už našli, jenomže zdá se, že zas jen tu svou. Sliby se podvážou zlou rudou mašlí, s cukrovým úsměvem nad koblihou. V odéru Bechera kdo chce, může věřit, či vrčet v kavárně pro zarputilé. Není to bída, jež nedá se přežít, však co tvé sny, můj milý Kryle. V odéru Bechera kdo chce, může věřit, či vrčet v kavárně pro zarputilé. Není to bída, jež nedá se přežít, však co tvé sny, můj milý Kryle. Věřím, že zloba vzešla ze zklamání, se rozletí jak hejno divej vrán. Spolehám na slunce, mi zrovna není k mání, že prostě jinde svítí, a až ty mraky přejdou, je moc krát. Já se omlouvám za kytarové solo. Jednak mě rozhodilo to, jak Zdena do toho dneska buší. Do pomůcky, která je na pódiu stejně jenom proto, aby nemusela řešit outfit od pasu dolů. Tak dneska to znělo jako hudební nástroj, akorát o čtvrtinu rychlejc, než mělo. Ale že na mě ráda prohání takhle. Druhá mě věc je... Chápu. Ano, všichni chápete. Že jsi drzej. Horší je to, že za uplynulý rok jsme, jak jsme se shodli s nezmarskýma, kteří mají tu výhodu, že většina z nich jsou důchodci už, tak my ostatní v kultuře, co jsme na ní závislí, jsme museli změnit profesi, takže ze mě se stal třeba traťový dělník. Tady bratr ne, ten pořád dává parkovací lístky na kamiony v
Pardubicích je specialistou na výškové práce u městské policie. Nikdo jiný tam nedošáhne. Michal ten taky, protože jaksi ano, jeho, to já, my vlastně ani nevíme přesně, co on jako má, víme jenom, že je inženýr, doktor. Víme, že je to něco z chemie a statistika, takový soubor. Takže očkuje vlastně. Když ano. Doktor. V podstatě, když si tak uvědomu, tak ten loňský rok předpověděl dost drsně a dost podrobně. Jako první si vyráběl doma dezinfekci v době, kdy ještě byla nedostatkovým zbožím. A pokud se nepletu, tak vzhledem k vzdělání manželky i tloukli doma mouku doma, že nekupovali, dělali různé věci, jako jo. A pak si myslím, že vlastně jediný z kapely, kdo to absolutně, ne, vyhnul se, že jo? Nebo... Já taky. Vy se vyhnuli, jo? Vyhnuli. Já taky. Ano. Já taky. Taky. Jsme taková zdravá kapela a myslíme si, že za to vděčíme Michalovi. Protože všechno řekl, ať nikam nechodíme a hlavně, ať se rok nevidíme. Takže my jsme se skoro rok neviděli díky němu. Tak Ivan ten v pohodě, ten pořád betonuje na stavbách a vozí vzorky těžké a stávají se mu takové věci, jako že třeba, když tam u té silnice v té přilbě a v té oranžové vestě stojí a háže tou lopatu, nebo nabírá ty vzorky, betony, tak tam stojí ty auta v té frontě a se mu stalo, že někdo měl spuštěný zrcátka a poslouchal tam zrovna Marien nějakou písničku, kterou zpíval, no. Tak si představte bizár. Tu depku, ten bizár, jak tam stojíte v tom prachu silnice, kolem vás je někdo v autě a jo, zpívá si Marien. To se jako dělo. Přilba mu byla malá rázem. Musím říct, že jsme to sami, jako, že něco podobného jsme zažili. Feď, ten to taky zažil několikrát, už jsem stal. Policajti, on jak jezdí rychle, policajti ho stopli, pustili, ho mě taky pustili za podpis pro manželku. Takovéhle věci se nám začínají dít. Na pokutový bloček. Ale... Mám za... Mám za to, že se, aniž bychom se nějak jako o to zasloužili, se stáváme čím dál slavnějším. Nicméně poslední rok jsem strávil co by dřevorubec v lesích. Stloustly mi prsty, takže mi to tak jako úplně nefunguje. Jak se omlouvám, kdybych šahal vedle. Myslím tím hmatní kytary. Mě stlouslo věcí a taky to nikdo neřeší. Má pravdu, žena. Zase jsi drzý. Aha, to nebylo vhodný. Já jsem ti chtěl dát za pravdu, přitakat, že budu pochválit. Já svým meči nemusím. Takáš na blbým místě, ale jako. Zahrajeme vám písničku, která tady vlastně loni zazněla v premiéře, která tak nějak vystihuje ten loňský rok. V době, kdy jsme si mysleli, že je to sranda a že je to už za náma. Tak, jak jsme si to mysleli, tak jsme si to mysleli blbě. Všechna slova.
zkouška důvěry. Bezmocně v kuchyni sedět a čekat, co se stane. A roste žízeň natočené, dětem chutí do školy. Když věci tolik samozřejmé, náhle jsou nevídané. Jak se vám, přátelé, daří? Podivná, zdají se všechna slova. Thank you.
jednu volnou sobotu si vstal, že bys ho znovu vidět chtěl. Tak jsme jeli do hor Orlických a přes Deštnou šli na Šedlišský mlín. A na bokačce stromům hrály barvy, jak se sluší na podzim. Pak přes vrch mezí dolů, tam, kde Olešnický kostel vrhá stín. Střecha staré školy, co pamatuje dost tvých plukovin. Co příběhů a pocitů se náhle vrací ze zapomnění. Uběhlo čtvrt století, to městečko se vůbec nemění. Děkujeme moc krát. Neprší na vás, prosím vás? Nebo dobře, když nevadí vám to nějak moc? Já, že s tím stejně vám nepomůžem moc. A je to tamhle taky tak černý jako tamhle? A viděli jste ty kroupy, co padaly v hlavě před půl hodinou na Facebooku? Takový. Bude veselo ještě tady. Nechceme vás nějak děsit. Přemýšlím, nebude z tohohle. Čím bych vám to utrpení zpříjemnil, možná napadá mě věc, kterou si netroufám říct nikde jinde, než příznivcům Nezmaru, protože ty vydřejí ledacos a ty to můžou vědět. My, jak jsem říkal, že jsme s Nezmarskýma zažili už mnohé,
já nevím, možná jsem to tady i kdysi vyprávěl, tak jedny z nejhezčích, než se to tady tak jako zadělá, tak to můžu říct, jedny z nejhezčích jako vzpomínek máme třeba na jejich cestování, na cestování s nimi, lokálka s lokálkou, parní vlaky a takový. A jednou jsme jeli tady jižní Čechy s Mickey Rivolou, v přítomnosti Mickeyho Rivoli. Krásný to bylo zážitek, nádherný koncert na Lenštejně a pak se tam pařilo. A to je věc, kterou kdybyste jako napsali do scénáře nějakého Hrabalova filmu třeba nebo tak, tak byste tomu ani by se tomu nedalo věřit, že se to stalo, ale přísahám do posledního detailu. Ve 2 ráno sedíme u baru já, Jimák a Zajda a pili jsme dokonce nějaký takový ty vodníky, tomu říkali, bylo to zelený a něco bílého v tom plavalo, hrozný. A teď jsme to pili, a ten Jim najednou povídá, je, a kde je Mickey, který tam s náma seděl do té doby. A Zajda, ne, a já jsem říkal, no šel spát. A Zajda, a jak mohl jít spát, ty vole, když tady mám klíče od pokoje. No aha, tak ho jdem hledat. Tak jsme vyrazili, jsme se obcházeli jsme ten penzionek a furt jsme jako, nemohli jsme ho najít, tak jsme vyšli po schodech nahoru a tam byla taková dlouhá chodba a ty jednotlivý pokoje, takhle dveře a střecha. Tam byla ještě. Tady nebude. Hej, možná nebude. Už není. No. Abych to dopověděl jenom... Nikam nechoďte, to je fakt dobrá historka. Že neodcházíte kvůli tomu, co vyprávím. Ale jak jsme tak šli a přemýšleli, kde ten Mickey může být, tak najednou se otevřely dveře z jednoho pokoje a tam stála moje žena v takovým velice úsporným pyžámku, v oči vykulený a povídala, Víťo, máme Mickeyho v posteli. A prostě mistr šel a šel kliku, která bude... On se otevřela jedny, jak mě žena nechala otevřený dveře, takže tam, kde to šlo, vstoupil do tmy, našel postel pod mě, leh si tam a usnul. Zatímco moje žena takhle mu šahala na hlavu, Víťo, to seš ty? A jako děsila se, že jo, co je to fousatýho tam? No, fousatýho, on to byl neholený spíš. A to je jedno, prostě. A Mickey spal. Ty zásuvky vzadu, jo? Teď zachraňují zásuvky. No nicméně, zkoušeli jsme Mickeyho dostat z postele, v čemž nám teda nezmrzky moc nepomohli, protože do něj zkoušeli takhle šťouchat a pojď Mickey, jsi ve špatný posteli a Mickey se jenom otočil a povídá, nechte mě spát a spal dál. A Jimák se otočil na mě a řekl, ale děti, vždyť vám může být ctí, napsal bednu od whisky a nechali nás v tom... v té situaci, takže my jsme spali s Mickeym v posteli, já jsem ho zkoušel zbudit, ale vždycky, když jsem se nad něj sklonil, tak jsem si uvědomil, že napsal i tunel jménem Čas. Tak mě vždycky žena odtáhla, než mě přešel smích. Znova jsme to zkusili. Ježíš, on napsal i co zbývá, tak ho nebudem budit. Takže jsme s Mickeym strávili noc. Načež ráno Mickey, když si uvědomil svůj omyl, tak tak omluvně jako mi říkají, ne, nic se nestalo, a on tak omluvně, prosím vás, hlavně to neříkejte těm dvěma pitomcům z Nezmaru, oni by mě udělali hroznou ostudu. A si říkali, bohužel, jako oni tě zkoušeli dostat z postele taky, tak vím, že Mickey z toho byl jako nešťastný, ježišmarja. Po té době se to traduje, když vidějí naši Janičku, která se narodila rok poté, tak plácají Mickeyho po zádech vždycky, no v jakým jsi byl stavu, Mickey, tohle se ti povedlo. Takhle, tak jenom abyste pochopili hloubku našeho vztahu a přátelství a prožitých historek, které vlastně vůbec nesmím vyprávět. Já nevím, jestli můžem teda, asi můžem, tak my zkusíme ještě něco zahrát, než se nám rozutečete píseň, která je titulní toho loňského alba 2020, která má takový slogan, jako ať dej lásko pozor, ať ti trápení nezmění tvář. Ten podtitul, ať člověk jako zvládne zůstat sám sebou i v těch chvílích těžkých zkoušek. Podotýkám, nedávno jsem se dočetl na internetu krásnou hlášku, když už se rozhodnete být za každou cenu sami sebou, ujistěte se předtím, že nejste úplný kretén. Raz, dva, tři. Jakoby všechno kolem mělo hlubší význam.
z plakátů i ptáci nad vodou. Zpoždění vlaků i ta tíseň, poníž přiznám. V náhody nevěřím, už ani náhodou. Vesmírem kameny si volně poletují, jen staré slunce každé ráno oslepí. Titulky novin, které zrovna pranýřují, dívku, co brečí, že se brzy oteplí. Z přemíry otázek bývá jen tušení souvislostí. Naděje znamená víra, jenže co s ní v tomhle zvláštním století. Řekla si, lásko, dej pozor, ať trápení ti nezmění tvář. Červánky zbarvily obzor, zítřek je usvědčený se dvělhář. Chvíle, kdy světové zprávy jsou bezvýznamné, lásko, dej pozor, ať nestratíš ptají, ať si to E je klidně MC na čtvrtou. Čas tolik letí, když nám děti dospívají, jindy se vleče jako dny před výplatou. Strach nebo láska nás míří, stejně už není samý věd. Jen stromy do nebe míří, jako by sázel je sám Elzear Buffier. Řekla si, lásko, dej pozor, ať trápení ti nezmění tvář. Červánky zbarvily obzor, zítřek je usvědčený se dvělhář. Chvíle, kdy světové zprávy jsou bezvýznamné, dávno je znáš. Řekla si, lásko, dej pozor, ať nestratíš tvář. See you.
sladký kolotoč světa dává. Ještě chvíli prosím zůstat v peřinách, najít způsob, jak se budík vypíná. Ještě chvíli ležet snít a nevědět, že co si ve mně křičí, mami, já chci zpět. Ale svítání je nový začátek, motor vytáčím do vyšších obrátek. Kolik strastí, všedností a povinností se na mě těší. Se s marmeládou, pro hořko svatou příchuť rána vstávám. Pro štěstí našich neposedných tážan a pro ženu krásně roztruchanou, ten hořko svatý kolotoč světa Přátelé, moc krát vám děkujeme. Náš čas tady na pódiu vypršel. Ještě jednou moc krát děkujeme za pozvání. Zahrajeme vám poslední písničku, kterou bychom chtěli věnovat Nezmarům za tu řadu zážitků, protože měli jsme tu čest jim zpívat back vokály na posledních Svojšicích ještě s Poupaty, kde se tenkrát ještě smělo mít v hledišti svíčky, abyste nepodpálili fousil vedle sedícího trampa. Tak tenkrát to nikdo nehlídal a šlo to. Bylo to jak souhvězdí. Poslední píseň na posledních Svojšickém letorostu, myslím, kdo tam byl tenkrát, pamatuje možná tu atmosféru, kdy to fakt bylo strašně silný. Přemýšlím, že asi nic silnějšího se nám nepovede zažít na folkové scéně. Přesto bych si moc přál, až budeme jednou tak starý jako Nezmaři. Slavný jako Nezmaři. Aby jsme měli taky takovou nějakou šikovnou předkapelu, kterou by zvládli poslouchat. Bylo nám ctí. Děkujeme, přátelé. Ivan Němec, Petr Feďa Opočenský, Honza Troníček, Michal Paták, Karolína Bémová, Zdeníčka Troníčková, já se jmenuji Vítě Troníček za Marien. Moc děkujeme. Ahoj.
míříme do sklenic. A pro samé co by kdyby utrácíme přítomnost. Nad Žambergem přehnal se déšť, od suchého ještě se mračí, kdy jindy než právě teď vychutnávat volnost tančí. Rozhlédnout se nad krajinou, co ve tváři má stopy našich předků, naslouchat tisku, co vinou, s každou chvílí vzácnou. Jim se ptali, jestli umíme ještě jednu. Ale tak. My jsme ještě nehráli pro zajdu tu s těma sovama ošklivejma. Tak to bychom měli. Děkujeme moc krát. Můžeme pokračovat u vás doma. Na CDčkách. V kalužích po dešti umíněné jak Magdaléna máří, špičkou motyle hlunce, ten chmurný obraz světa roztříští. Kdo zkouší stavět most mezi černou a bílou, mezi ošklivostí slov a krásou a buďí. Mezi důvěrou a vírou. Narodil se v prázdném století. Do větru jdou slova plná přání. Není vůbec snadné hledat stejnou řeč. S večerem, když člověk cítí osamění.
Marien. Já jsem říkal, že je nepustíme, dokud vy nebudete stát. Jo. A taky, že jo. Tak teď už je můžeme pustit, ne? Oni se vrátí totiž. Teď neviděli jste je naposled. Přichází kapela snů. Nezmaří po druhé na prázdninách v Telči. Po druhé? No vlastně letos poprvé, ještě možná přijdou na Vánoce, ne? Co, povede se to, ty Vánoce? Bude to trvat jenom malou chvilku, ale... Děcka, já vám něco povím, jo? Za těch 40 let nám vlastně nic nezakázali, jenom ty loňský Vánoce. Tak to je stejně dobrá bilance, ne? A pak jsem chtěl říct, že to, že tady sedíte v dešti a zvládnete ten liák, to je neuvěřitelné. Vy jste nejstatečnější a nejkrásnější publikum na světě. Jak jsme si vás vychovali, to nevím. Kde jste se tu vzali? Hele, Jimé, ty už to máš naladěný. Asi jsi tady. Já jsem si těšil, že řeknu... To nemůžeš poznat, ale... To je taková průměrná kapela, jo? Protože sleduju ty rezervace, ten prodej, tu návštěvnost a... Nezmaří vždycky byli tak jako na tom průměru, jo. A jak se blížil koncert, abyste si kupovali ty lístky, říkám. Dneska mají bramborovou medaili. Je to jeden z nejhezčích koncertů letošních prázdnin. Bramborovou? Bramborovou, no. Tak počkej, my teď zaberem. Jo, to musíte zabrat. Musíme se dostat na bronz. Musíte předehnat ten Hradišťan na Redla a... Co ještě bylo tak krásný? Tohle, když jsi říkal, že to byl nejkrásnější, že to je nejkrásnější koncert. Jo, Ebeni, jasně. To je něco ale podobného. Ale to je dobrý, po Hradištěnu, po Redlově, po Ebenech čtvrtí. To je docela dobrý. Ale musíš se snažit, aby je plíhal nepředběh. Petr, až za to jde. Tak, je to hezký, legrace, ale... Tak Jimé, už je to tvoje. Co? Už je to moje? Ne? Jim bude povídat. Já vám něco řeknu, jo. Já si myslím, jestli jsou tady chlapci od techniky, já bych sadil krk na to, že už nebude pršet. A co kdyby jsme otevřeli ty boky, abyste, co vy takhle jste trošku z úhlu viděli, chtěli byste? Jo, nebo ne? Jo, tak jo, no tak malinko od nich to kluci popotáhnou tamhle taky. A když bude pršet, tak už to tak necháme, ale ono pršet takhle. Ono pršet nebude, já to... Nebude, no nebude. Nebude. Jo, jsou tady nějaký sportovní fanoušci, speciálně Spartani? Ježíš. Jo? Maria. Tak Sparta prohrává s Monakem 2-0. Důležitá informace. No, nemyslíš si, co jsem nasral Spartanu teď. Jo. Opravdu tohle, prohrávají 2-0, ale už to asi jsem slyšel nedají. Jednou krásnou věc, říkal jeden kamarád druhýmu. Hele, mě se vloupali do auta, já tam měl pernamentku na Spartu, a oni mi rozbili okýnko a hodili mi tam ještě jednu.
Já jsem chtěl jenom připomenout, když se tady do nás Vítě navážel, že pamatujeme tenhle hrad jako novostavbu, tak já bych chtěl zase vzpomenout na to, kdy my jsme se prvně viděli, tedy tehdy ještě Poupatama. Hráli jsme v Pardubicích a tam takhle kolem jelo asi 5 kočárků. Takhle, víte co, mě opravdu pamatuju, když začínali jako děti, jo? A na nich si uvědomíte, jak ten čas letí, ne, do jim je 50 nebo 60 nebo kolik, a vidíte, to je hrozný fofr, jo, ale jsou šikovní, že jo? To jsme vám ukázali, pěknou kapelu. No, ale já vám něco řeknu, oni se tady vysírali do nás a počasí neumějí, jo. Podívejte, my jsme sem vlezli, za chvíli sluníčko. O, a to ještě Jim, když jsme stáli vzadu a oni končili, tak říká, hele, teď se ty lidi zvednou a půjdou pryč. Ale to by mi přišlo líto, fakt, jako. Co ty hlaváč tam furt děláš? Ale nic, jsi připravený, jo, no, tak ještě nejsem připravený. No a co jsi dělal celý den? Cvičil. Jo. Tak jde. Ještě nemám kaporastr. Ještě řekni něco vtipného. Tak víte co, tak no, ale on už je za 10.09. Tak... Je to lepší, než kdyby bylo za 9.10. Ale to bude. No, já, už. Znám místo, kde se skrývá můj malej zemskej ráj. Či kdo jako já cítí tohle místo, dobře znaj. Je skrytý těm, co věří jen na mamon a klam. Z nich těžko někdo může říct, já to místo znám. Pojď dál, ty, kdo písně zpíváš a víš, co to obnáší. Když máš někdy divný zdání, že úsměv může být i falešný. Já nezávidím těm, kteří neumí se smát. Povídat si o ničem, mě stojí celý plat. Je smutný vědomí, že jich stále přibývá, těch, kterým každá vteřina zdá se být šedivá. Pojď dál, ty, kdo písně zpíváš a víš, co to obnáší, když má. Znám místo, kde se skrývá můj malej zemskej ráj. Ti, kdo jako já cítí, tohle místo dobře znají. Je skrytý těm, co věří jen na mamon a klam. Z nich těžko někdo může říct, já to místo znám. Obnáší. Když máš někdy divný zdání, že úsměv může být i falešný, že úsměv může být i falešný, že úsměv může být i falešný. Děkujeme pěkně. Já se omlouvám levé části publika, tedy z vašeho pohledu. Pravá to nevidí, protože to mám uměskovaný za kontrabasem. Ty kalhoty, co jsou na mě, jsou mi volný trošku. Oni totiž nejsou moje, jo? Je, to bych si přál. A já jsem dneska... Jsi na znamení přátelství vyměnil kalhoty. No. Já jsem totiž dneska... Já mám plný auto všelijakých věcí, jo? Tam mám věci na tenis, mám tam věci na ryby. A úplně ty nejlepší džíny, který jsem si dal, že... Tady člověk nikdy neví. Ty nejlepší věci, které jsem si chtěl, protože teď máme, že jo, jubilejní 39. ročník tady toho festivalu, tak jsem si říkal, vemu si ty nejlepší džíny, co mám. No a nenechal jsem je doma? No nechal. Ale pan Píha byl tak laskav, půjčil mi své džíny, sedí v mých kraťasech. A sám je zabalený v celtě. Já panovi Píhovi touto cestou děkuju, takže nedivte se, že to je volnější. Já jsem si dal 3 kuřata, že do toho slousnu rychle, ale stejně to nepomohlo, tak já si jakhle budu během hry popotahovat. Léto začíná, můj milý,
ztrácíš v obilí. V naší lásce žen si s kosou umíráček zvonili. Zbývá po tobě vůj milý, dlouhá brázda na kuli. Dřív se kosy, zpátky jsme to, leč nás všechno přebolí. Dřív se kosy, zpátky jsme to, leč nás všechno přebolí. Přišel pocit vůj milý, vítr mraky prohání. Děkujeme. Jak byla, my jsme měli teď tu osmiměsíční koronavirovou pauzu. To byla šíleně dlouhá doba. Nikdy v životě v historii kapely jsme takhle dlouho nestáli. A když pak měl přijít první koncert začátkem června, tak jsme byli tak zodpovědní, že po těch osmi měsících jsme se sešli a dali jsme si jednu zkoušku. Jo. Aby jsme zjistili, jestli jsme něco nezapomněli. A ono je zajímavé, že na tom harddisku tady vzadu někde to je pořád uložený, jo? I když jsme to vlastně jsme vůbec nic nedělali. Jenom stačí a... omejt lehkým lihovým roztokem. Jo, ono opláchlou. A tak jsme zjistili, že skoro všechno umíme, takže teď si dáme zkoušku zase, jestli vy si pamatujete po té dlouhé době něco, tak dáme ty záměrně dvě takové písničky, které máme na svém repertoáru opravdu hodně dlouho. Některý víme, že znáte, tak když je budete umět a vzpomenete si, tak klidně zpívejte, protože už jsme se přesvědčili, že to umíte. Do klusu se dává, osud se rozběhnul a já to nevěděl. Marně jsem v okně čekal na volání sláva, nádražním bufetu pak jsem sám poseděl. Posílám ti pozdrav z dálky bláznivý, a můj stín od lbe zakopá. Sám nad hlavou mraky všedivý, a Bůh ví, jestli se vrátím k vám. Pání se zdá, jak sluncem prozářený ráno, jsem tam bouřka, ale to už k věci náleží. A nikdo neví, co je v předpovědi psáno, že se i před večerem někdy se šedí. Posílám ti pozdrav z dálky bláznivý, a můj stín od tebe zatoužil.
se vrátí k vám. Umírá a že se ten, kdo v duši spáleniště mívá, ze svého popela, jak fénix pozbírá. Posílám ti pozdrav z dálky blázivý a můj stín o tebe zakopává. Jsem tu sám úžasný. Byl naprosto dokonalý sbor. Já úplně mám chodit z Medvědově, jestli by těm, co zpívali, nevrátil stovku, až půjdete
Ven, protože byste jako vlastně spoluúčinkující byli teď, no ale nevím, jestli bude chtít teda úplně, no. Tak nevím, no. A já, u téhle písně to je zajímavý. Zlý jazykové tvrdí, že tahle píseň zkazila spoustě lidem život, protože si ji nechali zahrát jako svatební píseň, jo. Ale není tomu tak, my jsme se o tom přesvědčili, nedávno jsme někde hráli na nějakém festivalu a přišel za námi jaký maník a říká, já už jsem si tu písničku nechal zahrát na třetí svatbě a pořád se mi líbí. Jo? Takže vidíte, že v té písni to rozhodně není. Takže kdyby vám to někdo takovouhle blbost říkal, tak prosím vás, píseň za to. Já znám jednoho, ten se oženil jenom jednou a tu písničku slyšel třikrát a říkal, že ta první žena se mu taky pořád líbí. Takže... Raz, dva, tři, čtyři. Chodím večer po špičkách, hladím dlaněmi drsnou kůru, kapky rosy počítám, hladím dlaněmi drsnou kůru, pod hvězdama hlavu skládám. V horských tůních smejvám, olin z práh, zkouším tačí písně hrám, i když nemám slova žádná, pokouším se tisíckrát, i když nemají slova žádná, každá z nich svůj smysl zpívá. Nedá se to říci básněmi, to samo léto píše v nás, je jim stále mít stránek bílých, i když se to nikdy zdá, je jim stále zazvívá. Možná na mě léto působí, jeho vůně, chuť i žár, že si chvílemi jako blázen střípky léta v sobě střádám. Jo! Děkujeme moc. Někdy si přejeme, co nemůžeme mít. A to, co máme, zase druhým bychom přáli. Kdyby to takhle snadné všechno mohlo být. Na druhém břehu už dávno tváří,
hory přenáší a sama sílu dává. Den co den jiná jak listy v kalendáři, když se jí zachce i s velkým chlapem mává. Jsi jako lampa, která přitahuje můry, jsi jako Tony Barham, nesoucí se zůry. Jsi majákem, když svítí Šárka Benetková.
Ona jak je ta okurková sezona, jo? Jak politici mají prázdniny, že jo? Není o čem psát. A to vždycky doba těch takových zajímavých zpráv, to se mi hrozně líbí, vždycky to jenom v létě, takový ty, na co všechno přijdou různý vědecký týmy, že jo? Tak úplný blbosti, vždycky nějaký vědecký tým přijde na to, že je nejlepší pít bílý víno, že jo? Za týden na to přijde jiný vědecký tým na to, že je lepší pít ještě než bílý, je lepší pít červený. No to jsou oba ale výborní vědci. To. Jo, to jo. Ale teď pan kolega zase zjistil, že nějaký vědecký tým přišel na co... No, to je nádherná věc. Vědecký tým, nevím už jakých věců, ale přišli na to, že ženy s nadváhou se v průměru dožívají vyššího věku než muži, který jim to řeknou. Sedávám ve stínu jabloní a nad sklenkou rád se tu oddávám dnům, co zahoní milenkou zpátky v čase za stou. Dneska si režnou rád. Sám někdy vzpomínám, když je zpívání víc než den. Vzpomínám, tiše vzpomínám, když mě doma se může stát, že třeba někdo z kapely zapomene text nebo kousek textu, ale v případě Šárky to je věc téměř nemožná. Hraničí to se zázrakem a kdyby se to náhodou stalo, tak u téhle písně by se vlastně vůbec nic nedělo, protože máme ověřeno, že když Šárka tuhle píseň zpívá, tak většinou ji začínáte zpívat s ní. Zajímavé je, že většinou tu píseň zpívají ženy. Někdy zpívají i muži, dneska už je to jedno, třeba dneska, když nějaký muž se tady cítí ženou, že jo, tak
proč by se nepřidal dneska už? No, ono je těma... pravda, ono to bylo donedávna takový tabu, o kterým se na veřejnosti nemluvilo, ale už se na něm na veřejnosti mluví docela běžně. Já jsem tuhle zažil v Ostravě, stál jsem v frontu v nějakým krámu a přede mnou stál takový chlap, který se zřejmě cítil ženou, protože zjistil, že zapomněl peněženku, tak docela úplně nahlas řekl, já jsem piča. Tak to není úplně ten případ. Ale můžou zpívat i tací mužové, ano. Jako písek přesíváš mě mezi prsty, stejně ti dlaně prázdný zůstanou, ani vodu nepřiliješ sítem, někdy je strašně málo chtít, já nejsem s tím, co po těžký ráje nevstanu, ani vodu nepřiliješ sítem, nikdy je strašně málo chtít, já nejsem z těch, co po těžký ráje nevstanu. Pevnou boje, všechen dávno pryč a za čím se to vlastně máme stále hnát, kolik času nám to ještě schází, neboje, všechen dávno pryč a za čím se to vlastně máme stále. No, děkujeme, zase jste byli skvělí. My teď máme na pořadu ještě jednu romantickou píseň, takže já bych pana kolegu požádal, aby vůbec nic neříkal teď. Prosím, prosím tě. Thank you.
všech stromů. Všechno listí z korun svá. Nevšim si, že odmes k tomu moji lásku jako trám. Zas mi schází, zas mě hledám. Procházím se nádražím. Zas mě trápí, zas tu čekám. Kdy na zvonek zazvoníš? Všechny cesty romantických písní Hlaváč Antonín. Ty jsi taky můl. No a teď si dáme zase jednu, kterou víme bezpečně, že jsme nezapomněli. Já začínám. No, je to tady. Myslíme všichni stejnou. No to uvidíme. Tak já to zkusím. To uvidíme. Asi. Když ti nohy už nějak neslouží, musíš jít dál. A když občas sládneš do lůží, musíš jít dál. Když už nemáš střechu nad hlavou a jenom kapsu děravou, musíš jít, jít, cíl tu je ze dne na den blíž. A pojďme na to všichni. A když je přítel tvůj někdy oklává,
musíš jít, Děkujeme, abych poprosil našeho kapelního ajťáka, pana Píhu, nemohl by se rychle podívat, jaký bude počasí, protože to je, Pavel Píha, to je náš člověk, on se nám stará o stránky, stará se nám o Facebook, protože tomu rozumí, na rozdíl od nás. A ke všemu ještě, to je, on je velmi... Ke všemu velmi, má ještě pěkný kalhoty dlouhý. No, má nový kraťasy teď moje, ale on je velmi zdatný muzikant ke všemu, aby ne, on je ředitel Lidové školy umění v Týně nad Vltavou, hraje úplně na všechno, na co si vzpomenete. A přesto nás má rád, jo. To vůbec rozumí tomu, jo. Vůbec to nechápeme, je to nějaká úchylka, Pavle, jaký teda bude počasí. Protože víte co, my teď se chystáme zahrát jednu píseň. A Já bych to nedělal teda. No právě, to, proto se ptám, že jo, ajťáka. Protože... Já si myslím, že jsme si to odbili už tím, že jsme jí zahradili repertoáru. Jo. Můžeme jí skočit, ale... Připravte si pláštěnky. Cože? Tak to radši skočíme. Tak, ne, tak jí skočíme. Já už mám přeladíno. No, tak si nalec zpátky. To, já bych to neriskoval. Já taky ne. To, tak protože po téhle písni, ta píseň se jmenuje Bouře, jo. A opravdu, my, když to takhle hrajeme venku většinou, vevnitř to je jedno, že jo. Ale venku se téměř z 90% vždycky stalo, že po odehrání té písně minimálně do půl hodiny přišel déšť nebo někdy opravdu i bouře. A to teda dneska, my jsme ji chtěli hrát, protože se nám líbí. Já ale, se obávám, že ty radary, ty předpovědi počasí na takovouhle krátkou počkej, dobu. Počkej, jinak přátelé, Pavel Píha. Ferda Mravenec u nás, mu říkáme. To je André. Má přezdívku Leopard. No, nemám pro vás dobrý zprávy. Říká, že píseň Bouře by byla aktuální tak za 10 minut. No tak to musíme teda hodně hrát rychle nějaký jiný. A... No, ono. Říkám, že ty předpovědi už jsou na takhle krátkou dobu tak přesný, že úplně dnes jí hrát budem nebo ne, stejně zmoknem. Tak dej nějakou jinou radši, já bych to fakt neriskoval, to jim nemůžem udělat. Chcete Bouři? Máte pláštěnky? Tak já to, vy zase, jste já to zase přeladím. Vy jste teda masochisti, to je neskutečný. Ona je teda pěkná, ta píseň, ona za to stojí. No to ale, jsou taky nezmaři totiž. Ale no, to jsou, ale tak teda... Můžete ale si za 10 minut jsme mohli mít pěknou kulisu. No, ne, že budete si pak stěžovat. To, sami jste to chtěli, tak jede. Ano, pane, já mám přečkat hůře.
bouře čas. Přečkat bouře čas. Jsem ještě vzpomněl taky, jak jsou ty vědecký týmy, co všechno na co přišli, to se mi líbilo. To byl tentokrát americký vědecký tým, přátelé, a to mě úplně odrovnalo, na co oni přišli. Představte si, že americký vědecký tým přišel po několika měsíčním bádání na skutečnost, a to, ta je potvrzená, ta skutečnost, že lidé, kteří chodí soustavně pozdě, mají mnohem lepší náladu, než ti, co na ně čekají. Shine.
tak to bývá, trest jak pomíční, s tím překročíš svůj stín. Já hlasím, míří slunce vstříc, sám v téhle chvíli přemýšlíš, co říct. Má slova jsou drahý kámen, září tvou, víra v bílý den zůstává, minulost tvůj sen spoutává, nesu záští svou přátelství, jen to tvůj pád zastaví. To říkal s tou bouří. Chtěli to sami. Tak přátelé, teď vám zahráme píseň, která je sice v molové tóně, ale je optimistická a navíc si myslím, že ten refrén, který vy budete bezpečně znát, nebo alespoň slogan toho refrénu, takže vlastně úplně aniž bychom to, když se to psalo, kdy věděli, tak ten refrén je vlastně o téhleté blbé koronavirové době, ale myslím si, že teď je tahle píseň přesně na místě. Mlaskejte třeba. Kdo udrží deštník v zubech. Obrázky vzpomínek zakleté v paměti, vyhaslý plamínek vášnivých obětí. Posvítí na cestu všem, co jsou prokleti. Posvítí na cestu všem, co jsou prokleti. Ať hledají si zas světýlka naděje, která ten druhý zas a na vás závěje. Sám, kdo si nevěří, ten těžko najde je. Sám, kdo si nevěří, ten těžko najde je. Polikáš andělíčky, už se vidíš na dně. I pro vás kolem krku dá se vidět kladně. Ty mraky nad hlavou plují jen na chvíli. A co tě nezavilo, pojďte se mnou, jak se to říká? Možná tě posílí. Jednou se potkají ti, co se míjeli, pokorně čekají na to, zda přijde-li. Prchavý okamžik, kterým by souzněli. Prchavý okamžik, kterým by souzněli. Polikáš andělíčky, už se vidíš na dně. I pro vás kolem krku dá se vidět hladně. Ty mraky nad hlavou plují jen na chvíli. A co tě nezabilo, pojďte se mnou, možná tě posílí. Obrázky vzpomínek zakleté v paměti, vyhaslý plamínek vášněvých obětí. Posvítí na cestu všem, co jsou prokleti. Posvítí na cestu všem, co jsou prokleti. Polikáš andělíčky, už se vidíš na dně. I pro vás kolem krku dá se vidět hladně. Ty mraky nad hlavou plují jen na chvíli. A co tě nezabilo, jdeme, pojďme. Možná tě posílí, ještě jednou všichni na hlas. Možná tě posílí, a teď to dáte sami na plný pecky. A je to. Nazývají Elena.
Děkujem. Nevyndavejte ruce. Děkujeme. Kdo tady byl v loni na našem koncertě, tak víte, že jsme sem přivezli našeho kamaráda Petra Dopitu, který je operním pěvcem a také zpívá v muzikálech. A krom toho je to několikanásobný mistr světa ve hře na pilu. To vám tady předvedl loni. A protože on se učil náš repertoár, tak pak chtěl, abychom se naučili něco my z repertoáru, který on hraje na muzikálech. Tak Šárka tu píseň nezapomněla. Vy budete zcela určitě znát, když se budete chtít přidat. Bude to úplně nejlepší a to by bylo, aby jsme si touhle písní toho nahoře neusmířili. Máří Benetková. Děkujeme pěkně.
Tak máme vám vyřídit co nejsrdečnější pozdrav od Mickeyho Rivoli, který pověsil své muzikantské řemeslo definitivně na hřebíček a věnuje se jen už svým koníčkům to, co nestihl za aktivní dobu, kdy hrál, takže teď se tomu vyne na plné pecky. No, mimochodem případě... ještě ti skočím do řeky, že tohleto pódium bylo svědkem jeho comebacku v roce 1999, kdy jsme ho tak dlouho ukecávali, aby se na to pódium vrátil, až se konečně nechal přemluvit a získali tím posluchači krásných 20 let jeho písní a jeho přítomnosti na jevišti. V září lásce už se nedaří, podzim zle mě napadá, já uvadám. V září vabí léto na tváři, nechce se mi do psaní, je svítání. Jo, holka, to víš, se mnou vždycky byl kříž. Tenhle ten list po sobě nechci číst. A nikdy slova jsou jako z olova, někdy i med chutná jak jed. V září dopisů se nedaří, každý den jsou pěšinou vlastní tvinou. Pěkně. My jsme s dovolením u Mikyho ještě zůstali, měli jsme to potěšení a velkou čest mnoho let hrát a tak si myslím, že důvěrně známe jeho repertoár. A my jsme se rozhodli, že tu a tam zařadíme do repertoáru nějakou píseň, která není vůbec známá a přesto si myslíme, že je velmi kvalitní. Je to škoda, že jo, tak nejvíc se Miky proslavil písní Bedna od whisky, kterou zná spoustu lidí, někteří už si myslí, že to je lidovka dokonce, což je vlastně to nejlepší, co se může autorovi přihodit, ale my vám teď zahrajeme píseň, kterou si troufám tvrdit, bude znát jen málo kdo z vás a pokud se vám bude líbit, tak to zcela určitě Mikymu vyřídíme. Kdyby se vám nelíbilo, jak mu nic nerekneme. Každý slovo trochu pohnul, každý gesto trochu přehnal, tak začíná opilost, tak začíná opilost. Nechtěla se na ní dívat, nechtěla mu otevírat, nečekanej noční host, nečekanej. Stalo se to, co se stává,
hora horu nepotkává. Za to člověk člověka, za to člověk člověka. Když domů byl, byl krán, připomínal chudou bránu, kterou hnízdo nečeká, kterou hnízdo nečeká. Tenkrát zmizel někde v dálce, zbyl jen ptačí křídel šum, cizí známka na obálce, plnej popelník a rum. Klepal popel na koberec a pak jak mizernej herec dveře zavřel a byl pryč, dveře zavřel a byl pryč. Ve vzduchu zůstala slova, kdyby si chtěl přijít znova, po druhou školu najdeš klíč, po druhou školu najdeš klíč.
na postel zmenku, do nebe říká bohatým z nejchučích. Těm zbylým, co nám zbyli, s láskou se nekupčí, s láskou se nekupčí, s láskou se nekupčí, s láskou se nekupčí. Ne. Jo. Tak přátelé, aby kapela hrála na festivalu, který trvá 39 let, hrála 38krát, tak to si myslím, že už je na zapsání do... Medvědovy knihy rekordů. Ne, kde to je? Humboldt, ne, v Havlíčkově Brodě. Pejřimově. Pejřimově vlastně, Pejřimově. Pěkný krematorium. Hned na početí si to měl. Hned na početí, no tak já věděl, že tam někde. Tak to zkusíme, jestli by nás tam nezapsali. Ale musí nás Medvěd pozvat na ten 40. ročník, ale počkej, to my tady budeme zase po 39. Tak musí, musí to tady zastavit, až to bude 41. ročník, aby my jsme měli 40. No to je jedno tom, jestli přestane nebo ne, protože to diváci poznají, to se neptej. Nevím, jestli při našem věku má smysl plánovat takhle dopředu. No, to je pravda. No přátelé, já takhle zeptám se, my to můžeme pokrátit klidně, aby jsme vás netrápili. Chcete to pokrátit? Já taky ne. Ty taky ne, ty to máš dobrý, ale. Dobře, no tak jo, tak... Já bych to zkrátil, jakož je to neúnosný. Protože za tu... Bylo moc krátký. No, v každém případě zahrajeme blues o starých přátelích, protože za ta léta, co tady hrajeme, jich tu máme pěknou řádku. Budu hrát blues o svých starých přátelích za pomoci mů. Co se v tóny převtělí. A budu se mít, tak jak jsem se kdysi měl. Zas naplno žít, jak už jsem skoro zapomněl. Můžeš si zaspívat se mnou, v hlavě ti musí cvaknout ten správnej tón. Tahle ta lokálka bohužel jede jen jednou, jízdenku nekoupíš ani za milion, tak jestli to znáš, tak se přidej. A jestli si dáš, vyskoč na ten starý vůz, sveze tě tam, kde tě každej dobře zná. Kdo se k létu nepřizná. Všechny ty písničky můžeš si zaspívat se mnou, v hlavě ti musí cvaknout ten správnej tón. Tahle ta lokálka bohužel jede jen jednou, jízdenku nekoupíš ani za milion. Tak budu hrát blues o tom čase, který byl. To prastarý blues, kdo pak ho pro nás vymyslil. Tak zpívej si to, co ti občas v hlavě zní.
jak velikej zvon na starý věži kostelní. Děkujeme pěkně. Píseň, kterou vám zahrajeme teď, tak to je zvláštní v tom, že my jsme si ji učili celkem dvakrát sami po sobě, protože jsme si ji naučili v té první pauze koronavirový, pak jsme si mysleli, že ji zahrajeme, že se pochlubíme, jak jsme byli pilní v té pauze. Mezi tím přišla další pauza, takže jsme ji zase zapomněli, tu píseň. A učili jsme si ji teda vlastně po třetí. A teď už doufáme, že nějaký čas tu píseň budeme hrát, aby jsme si ji nemuseli znovu učit. Yeah.
a růži akorát. Máme pohonky a růži. Jasný. Ještě prší. Yeah. Přátelé, teď se vrátíme do historie, zahrajeme vám písničku, která je úplně z první desky, kterou jsme jako kapela vydali, to ještě vlastně byl ten velký vinyl. Dneska už je to zase v modě vydávat vinily, mladý kapely za to dávají hříšný prachy, aby mohli vydat vinyl. My už to dělat nemusíme, my jsme si tímhle klečkem. Pro nás to byla první série vinylů po Voskových válečcích. Jo, to bylo hned potom, pak už šli CDčka. Takže z téhle první desky Nezmaru jednu píseň. Nad ránem ozvou se kohouti, to nemá už cenu jít spát. Když celou noc tak jako na pouti já slyšela muziku hrát. Další den, to mě nermoutí, jen vím, že mě čeká zas cesta. Domů do malého podnájmu, kde půjčenou mám i postel. A když mám vztek, tak kleju po tajmu, garzonce tiché jak postel. Nad ránem ozvou se kohouti, to si pak i lásku vysní. Návrhy milostný projdou ti, když nechci, tak na oko zpřísní. Ne, že bych milovat nechtěla, ba ani z časové tísně. Když nad ránem ozvou se kohouti, to pak mám nejradši písně. Tak vážení a milí. A milí. Nejmilejší náš večírek se pomalu blíží ke konci. Já chceme vysypnout opravdu hlubokou poklonu, to, co už tady říkal Medvěd, že prostě takovýhle publikum jinde než v Telči není, sem jezdí srdcaři a my vám za to opravdu moc děkujeme. Děkuji vám, Tonda Hlaváč. Moc. Děkuje Pavel Zajíc. Děkuje Pavel Jindrengubák. Děkuje Šárka Benetková.
A ta poslední píseň, to je Kytička pro vás. Moc děkujeme. Mějte se krásně, užívejte léta, užívejte života. Z prošlých brán mám stvrdlou kůži z pokání. Tichý hlas usíná na prsu růži, kráčím tam, kam půtník čas v myšlenkách se potká s
To je fakt úžasný teda. Hezky vás nám ty Marieni připravili. Pěkně obdělali. No, přátelé, moc vám děkujeme samozřejmě a víme, že to máte dost za sebou. Ono teď kurně přes toho prše zrovna. No tak dáme bouři. Ale to tak líbilo. Jste stateční opravdu hodně. Já vám za to řeknu vtip, já vtipy nikdy neříkám, jo. Ale tenhle je tak blbej a ryze český, že to by nikde jinde nevyznělo. Poslouchejte tak. Tak půjde ti ze srdce. V Padalánku bydlí dvě rodiny na patře a teď se navštíví a ten tam přijde k návštěvě a říká, Ježíš, vy máte nádherný tapety, to není možné, jsem ještě neviděl, jakou krásu. A on říká, no tak to jsme koupili tady v takový speciálce. A kde, no tady za rohem. A on říká, ale nevadilo by vám, kdyby jsme si to taky takhle vytapetovali, to je prostě neskutečný. On říká, no tak jo, tak si to vytapetujte. Tak on jde a říká, no a kolik si koupil těch rolí? Říká, no 10 rolí. Tak on nekoupí 10 rolí, vytapetuje celý byt a teď na něj bůcha, na to sousa, říká, ty vole, já mám stejně velký byt jako ty, mám vytapetováno a zbylo mi 6 rolí. Jo, to souhlasí, mě taky. Vidím, že jsme nachystaný na nějakou písničku, tak mi řekni ještě na jakou. Jako. Tak si dáme poslední, která bude vaše, protože víme, že ji umíte, a kdybyste ji neumí, jak to nevadí, protože si ji rychle naučíte a vlastně není co se učit. A ještě jednou vám moc děkujeme. Byli jste všichni famózní. To je úžasný. Bývaly cesty bílé, to je něco teda, a dlouhé kratochvíle, tak je to na vás. A svůj kříž sotva obdržíš, kdo si zpívá, má do ráje blíž. Teď vy? Nesplníš, kdo si zpívá, má do ráje blíž. Bývaly plány smělé, místy až bude celé. Yeah.
Vy jste normálně fakt nezmaři, jako. Vy ještě nemáte dost, jo. My už jo. Tak ještě jednu zpívací. Tak dobře. Je od Žalmana tohle. Stál na zastávce s vypučenou kytarou, v druhý ruce holku to zavazadlo svý. A zaspívejte si sami na dobrou noc. Mějte se hezky, ahoj Zaro!